Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 19. SS Obergruppenführer, svobodný pán, Konstantin von Neurath, pokračování. Říká se, že tajná státní rada, jejímž byl členem, se nikdy nesešla a nikdy nekonferovala. Obžalovaný byl jejím předsedou a tato soukromá tajná rada Hitlerova se skládala z vybraných členů vlády, aby se radila o zahraniční politice, jak je psáno v každé oficiální příručce. Obžalovaný popírá, že byl členem rady pro říšskou obranu. Obžalovaný byl členem této rady, a to jako ministr zahraničních věcí. Když jim přestal být, byl členem jejím jako předseda tajné státní rady. A konečně byl jejím členem jako protektor Čech a Moravy. Prokurátor předkládá dopis, zaslaný Neurathovi jako protektoru 6. září 1939. Přílohou tohoto dopisu je text zákona, jenž byl rozesílán pouze členům Rady pro obranu říše. Druhým největším dílem Neurathovy viny je jeho odpovědnost za věrolomnou zahraniční politiku. Neurath přesně věděl, jaká je zahraniční politika Hitlerova, a přijal ji. Ve své funkci zahraničního ministra řídil obžalovaný kroky první fáze nacistického spiknutí, to je upevnění kontroly pro přípravy válečné. Neurath osobně a přímo spolupůsobil při prvních čtyřech Hitlerových krocích a současně oficiálně prohlašoval, že ta opatření nejsou nijak kroky k agresi. Když Německo opustilo odzbrojovací konferenci, Neurath to oznámil předsedovi konference. Když vystoupilo ze Společnosti národů, ohlásil to zase Neurath. Za jeho ministrování bylo oficiálně vyhlášeno zřízení německého vojenského letectva. A byl při všem, včetně vyhlášení branné povinnosti. A podepsal zákon o ní. Zákon, o němž Keitel prohlásil, že to byl skutečný začátek vyzbrojování. A konečně Neurath nese odpovědnost ze své funkce za obsazení a remilitarizaci Porýní. Aby se nezdálo, že není spravedlivé přičítat Neurathovi odpovědnost jen proto, že byl ministrem, ačkoliv to samo o sobě stačí, cituje prokurátor Neurathovu řeč z 29. srpna 1937 pronesenou zahraničním Němcům. Říká v ní: rasová a národní jednota, která byla vytvořena nacismem s nevídaným elánem, umožnila zahraniční politiku, která roztrhla pouta Versajské smlouvy, vydobila svobodu zbrojení a znovu zřídila národní suverenitu. Svět by si měl všimnout Hitlerových projevů a činů, aby poznal, že cílem není útočná válka. Jako ministr zahraničních věcí a jako člen úzkého kruhu Hitlerových poradců obžalovaný Neurath se účastnil na plánování, přípravování útočních akcí proti Rakousku, Československu a jiným národům. V jedné větě lze vyjádřit politiku obžalovaného von Neurátha takto: zlomit vždy jen jednu smlouvu v jedné chvíli. Řekl to sám, poněkud vznešeněji, v řeči v Akademii německého práva v roce 1937. Říšský kabinet přikloňoval se vždy k tomu, aby každý mezinárodní problém byl řešen metodami pro něj nejvhodnějšími a aby nebyl zbytečně znesnadňován připojováním jiných problémů. Mohu prohlásit, že se tato metoda plně osvědčila nejen pro německé zájmy, nýbrž i pro zájmy všeobecné. Prokurátor Five podotýká, že jediná země, o jejich zájmech se Neurath nezmiňuje, je právě ta země, o jejímž osudu Německo jednalo,
a vypočítává. Když v roce 1935 Německo nastupovalo proti západním mocnostem v otázce vyzbrojovací, ujišťuje podvodně Rakousko, podporované Itálií. Také v roce 1936 je ještě Rakousko v ujišťovacím programu. V roce 1937 a 1938 je Rakousko na listině obětí. Ujišťování se dává západním státům znova a také Československu. Po Československu je dáváno ujištění Polsku, pak zase Sovětskému svazu. Ale nejen res ipsa logitur, také Neurath jasně promluvil, a to v rozhovoru s americkým velvyslancem Balitem v roce 1936, kde řekl toto. Politikou německé vlády bylo nic nepodnikat v zahraničních věcech, dokud nebude stráveno Porýní. Dokud nebudou hotova německá opevnění na francouzských a belgických hranicích, německá vláda učiní vše, aby zabránila, spíše než povzbudila, povstání nacistů v Rakousku a chce udržovat pokojné styky s Československem. Jakmile budou naše opevnění zřízena a státy ve střední Evropě si uvědomí, že Francie nemůže vkročit na německou půdu kdykoliv se jí zachce, všechny ty státy budou myslet jinak o své zahraniční politice a vyvine se zcela jiná konstelace. Von Neurath nemůže říci po schůzce 5. listopadu 1937, o níž jedná Hosbachův záznam, že by nebyl jednal s plným vědomím, oč jde. Úmysl dobít Rakouska a Československa nemohl být jasněji řečen. Potom přece Neurath dal ujištění o tom, že nebylo dáno Schuschnigovi ultimátum, že německá vojska vstoupila do Rakouska na pozvání telegramem, aby prý zabránila krvavé občanské válce. Neurath tenkrát věděl vše, co ví nyní soud. Musil mít morbidní smysl pro humor, když stylizoval svá ujištění, že horoval proti nacismu. Čtvrtek, 24. ledna. Pátý kolonista Neurath. 2. února 1943 bylo Neurathovi 70 let. Tehdy toho byly noviny plny. Kde kdo mu gratuloval? Hitler jej zahrnoval odměnami a poctami jako málo kterého ze svých spolupracovníků. Byl po Ribbentropovi jediným Němcem, který dostal řád Orla. Celé nacistické Německo vynášelo jeho služby prokázané nacistickému režimu. Několik dní před jeho 73. narozeninami přichází britská obžalova se svou gratulací. Prokurátor Sir David Fife pronáší řeč také o službách Neurathových prokázaných nacistickému režimu. Tyto služby mohou být shrnuty ve dvě skupiny. Za prvé, byl pátým kolonistou uvnitř konzervativních politických kruhů v Německu. Byly protinacistické, ale byly z části získány, když viděli jednoho ze svých příslušníků, to jest obžalovaného, stát plným srdcem s nacisty. A za druhé, jeho dřívější pověst jako diplomata způsobila, že zahraniční veřejné mínění váhalo uvěřit, že by právě on byl členem kabinetu, který za svým slovem a ujišťováním vůbec nestojí. Pro Hitlera byla nadmíru důležité, aby skutečnost, že je hotov zlomit jakoukoliv smlouvu a zrušit jakékoliv slovo, zůstala co nejdéle utajena. Pro tento účel nalezl v Neurathovi svůj nejschopnější nástroj. Před tímto shrnutím však prokurátor kladl před soud další důkazy. Připomínal soudu ujištění daná jménem Hitlerovým Československu a pak přijal funkci protektora. Tím, že tuto funkci přijal a že ji zastával,
Obžalovaný Neurath osobně se přidal k útoku na Československo a svět. Čině se zúčastnil spiknutí proti světovému míru a přijal vedoucí postavení v činnosti, která zahrnuje v sobě porušování válečného práva i páchání zločinů proti lidskosti. Prokurátor vypočítává složky téměř neomezené moci, kterou měl protektor, a vypočítává nejdůležitější dekrety, které v protektorátě vydal. Tyto dekrety se staly předstíranou zákonnou bází pro politiku a program, které směřovaly k soustavnému ničení národní existence Čechů. U jednoho splnomocnění se prokurátor potom zastavuje. Protektor byl splnomocněn, aby spolu s říšským vůdcem SS a šéfem německé policie učinil, nebude-li zbytí, taková policejní opatření, jež přesahují i meze obvykle platné pro policejní opatření. Obrazotvornost zůstává stát před otázkou, jaká to mohou být policejní opatření, jdoucí nad omezení obvykle platná pro policejní opatření, když je známo, jaká to byla policejní opatření v Německu v roce 1933 až 1939. A táže se, zda takové zvětšení moci bylo ještě prakticky možné. Zřejmě ještě bylo považováno za možné, když toto zvětšení bylo dáno Neurathovi a bylo jim užíváno pro zkrocení Čechů. Prokurátor znovu cituje dokument 362 PS, známý vyhrazovací a germanizační program z 15. října 1940, tedy rok předtím, než šel Neurath na dovolenou. Cituje tento dokument znovu celý, ačkoliv již byl před soudem čten. Názory říšského protektora byly přijaty a staly se základem jeho politiky. Výsledkem byl program upevnění německé kontroly nad Čechami a Moravou soustavným potlačováním Čechů, zrušením jejich občanských svobod a soustavným podkopáváním národní, politické, hospodářské a kulturní výstavby režimem teroru. Sovětští kolegové, praví britský prokurátor, jasně prokáží, že jediná ochrana, kterou obžalovaný poskytoval, byla ochrana dávána těm, kteří páchali v Čechách a na Moravě nesčetné zločiny. Jen několik ze 40 tisíc rukojmí. Kdokoliv zahajuje kterékoliv téma obžaloby, nemůže než za několik minut citovat dokument, v němž jsou velmi důkladně namočeni Göring nebo Keitel, anebo také oba dva. Napřed ovšem jde Hitler, který v nějaké své tajné nebo veřejné řeči dal zásadní linii. V přednesu francouzského prokurátora Dubota se objeví nejprve Hitler, štvaný myšlenkou, že je obklíčen. Nic u Hitlera nezáleží na tom, že to nebyla myšlenka, nýbrž smyšlenka. Nezáleží na tom, protože to byl člověk moci, člověk šílenec, ale vládce. Když je vládce šílený, všichni ti, kteří jej nezavřou do blázince, musí nutně jednou sedět na lavici obžalovaných. Dosud se žádný z obhájců obžalovaných neomlouval šílenosti Hitlerovou. Omlouvali se jeho rozkazy, ale přitom obdivovali Hitlerovu osobnost. Jak tyto dvě věci chce spojit Göring při své obhajově, není vůbec jasné. V roce 1926 přece Hitler volal, protože on jen volal, nebo křičel, nebo povykoval, že je jen jedna cesta pro Německo, aby uniklo z obklíčení, a touto cestou je zničit svého smrtelného nepřítele Francii. Přitom dobře věděl, že Francie není schopna, aby byla někomu smrtelným nepřítelem. V téže řeči vyslovil myšlenku, že jestliže národ vidí nepřátelskou hrozbu docela jasně, musí mít jediný cíl,
zničit svého nepřítele a vyhladit jej. Abnormálnost Hitlera vysvítá z toho, že své řečnické výroky bere doslova. Když řekne normální řečník staré školy, že jest třeba nepřítele vyhladit, myslí tím, že je třeba dostat jej z obecního zastupitelstva, eventuálně podle situace snížit počet jeho mandátů o jeden. Hitler si několikrát opakoval svá slova a byl přesvědčen, že je jeho historickým posláním vyplnit to, co mu slina na jazyk přinesla. Své úřeky povýšil na filozofii, své sprostoty na závazky státníkovi, své barbarizmy na jediný možný program německého národa a na jeho poslání. Němci jsou jako Hitler. Škoda je to, ale pravda to je. Když si stokrát řeknou, že jsou pronásledováni, nikdo jim to z hlavy nevytluče. A když jim Hitler stokrát řekne, že není jiné cesty, nebo že je jediná cesta, věří, že se s lidmi nedá jinak jednat než tou jedinou cestou. Hitler měl rád slovo vyhladit. Bylo to jednoduché slovo. Vyhladit znamená zabít. Zabít znamená rozbít obklíčovací kruh. Rozbít obklíčení se rovná zachránit německý národ. Jediný národ, který stojí za to, aby byl zachráněn. Protože je to vlastně jediný národ, který je hoden zvát se národem civilizovaným a má také civilizační poslání. Nese kulturu, sobě ji nese, pro sebe, do svého životního prostoru. Tam ta země je náš životní prostor. Budou se bránit, když se tam vypravíme. Tak jsou proti nám. Jsou proti německému národu a jeho oprávněným požadavkům. Jsou proti naší kultuře a civilizaci. Obkličují nás. Nechtějí nám dovolit dýchat. Nechtějí nás nechat žít. Chtějí nás zavraždit. Hurá na ně! Je to naše právo sebeobrany. Kdo se zprotiví, odstranit. Ve jménu civilizace a kultury musíme být barbary. Jsme mladý národ. Jsme rasa budoucnosti. Buďme krutí. Vyhrajeme bezohledností a nikdo nás nebude soudit. Zničíme-li každého, kdo by jednou mohl proti nám ty zbylé vést. V Göringově a Keitelově praxi nebyl Hitlerův požadavek odstraňovat vedoucí vrstvy obsazených národů nabyl mnohých forem. Jednou z nich je francouzská obžaloba. Je to forma, níž zahynulo jen ve Francii, Holandsku, Norsku a Dánsku 40 tisíc nejlepších mužů a žen. Je to forma vlády a teroru, zatýkání a popravování rukojmí. Ve Francii bylo z tohoto počtu zastřeleno 29 666 rukojmí. Byl to krásný den, onoho 22. října 1941. Vzduch byl vlahý a krásné podzimní slunce svítilo od rána. Ve městě bylo živo, protože byla středa a to je den trhu. Farář končil oběd, když se u něho objevil velitel vězení a žádal jej, aby šel s ním a dal poslední útěchu 27 rukojmím, kteří budou odpoledne popraveni. Když kněz vešel, oznamoval právě podprefekt rukojmím, že budou zastřeleni a žádal je, aby i hned napsali dopisy na rozloučenou. V tom bylo slyšet přijíždějící auto. Dveře se rozletěly, objevil se německý důstojník. Vlastně to byl vojenský kněz. A řekl faráři, váš úkol je skončen, musíte i hned odejít. Asi ve 3 hodiny odpoledne jelo od tábora Koasel 5 nákladních automobilů. Před nimi jeden osobní, vezoucí německého důstojníka. Na nákladních autech byli civilisté. Měli svázány ruce. Zpívali
Marsejézu, zpěv na rozloučenou a jiné vlastenecké písně. Asi za 2 hodiny se auta vracela. Byla zakryta, nic nebylo slyšet z posledního, vytékala krev a nechala stopu na cestě vedoucí zlomu do tábora. Jejich těla byla 2. dne rozvezena po okolních obcích, jež byly vybrány proto, že do nich nebylo pravidelného spojení a obyvatelstvo tedy nemohlo chodit se poklonit před jejich hroby. Všichni odsouzení se chovali velmi statečně. Nikdo z nich nedovolil, aby mu byly zavázány oči. 2 nejmladší studenti neustále povzbuzovali ostatní tvrdíce, že je lépe zemřít takhle, než zahynout neožitečně při nějaké nehodě. Na dveřích našich cel v pevnosti Romainville byl nápis Alles verboten. Všechno zakázáno. A německá definice, vydaná úřadem hlavního velitele armády ve Francii, zněla: rukojmí jsou ti obyvatelé země, kteří ručí svým životem za bezvadné chování se obyvatelstva. Odpovědnost za jejich osud je tudíž vložena do rukou jejich spoluobčanů. Jestliže úřadovny nebo zařízení armády jsou poškozeny nebo zničeny, jestliže je veden jakýkoliv útok proti bezpečnosti německé správy nebo jednotky a podle okolností obyvatelstvo v místě nebo okolí může být považováno za odpovědné nebo spoluodpovědné za tyto sabotážní činy, mohou být nařízena opatření preventivní i odplatná tak, aby opět obyvatelstvo bylo jimi pro budoucno terorizováno a aby tak bylo zabráněno opakování takovýchto činů. Obyvatelstvo budiž považováno za spolu zodpovědné, jestliže v důsledku všeobecného svého postoje k německé branné moci schvalovalo nepřátelské nebo nepřátelské činy některého jednotlivce, jestliže jsou neúčastí při vyšetřování dřívějších sabotážních činů, povzbuzovalo záludné živly k podobným činům a dále, jestliže vytvořilo ovzduší příznivé pro odpor proti německé okupaci. Všechna opatření musí být taková, aby jejich provedení bylo možné. Hrozby bez provedení způsobují dojem naší slabosti. Keitelova odpovědnost. Po celou dobu války byli rukojmí popravováni na základě Keitelova všeobecného rozkazu z 16. září 1941. Keitelův rozkaz je veden zásadou, že 50 až 100 komunistů má být zastřeleno za život jednoho německého vojáka. Je to nenávist ke komunismu, ale je to také více. Keitel rozkazuje všem vojenským velitelům, aby ve všech případech, kdy bude některá složka německé armády předmětem jakéhokoliv útoku, vždy tvrdili, že jde o součást hromadného hnutí řízeného Moskvou podle velkorysého plánu a že součástí toho plánu jsou i ojedinělé činy menší důležitosti, které byly provedeny v krajinách jinak dosud klidný. Prokurátor Dibo praví, že pro německou propagandu byl každý odpor proti německé nadvládě podněcován komunisty. Nebylo-li přímo tvrzeno, že to komunisté doslova přímo spáchali. Tím chtěli Němci docílit, aby nacionalistické francouzské složky se vzdalovaly hnutí odporu a hlavně stále doufali, že se jim podaří rozdělit Francii a západní obsazené země na 2 nepřátelské tábory a že jeden z těchto táborů získají pro sebe pod vlajkou boje proti komunismu. Lépe než kterékoliv tvrzení obžaloby a kterýkoliv hlas z Francie dokazují sami Němci, jaký měli neúspěch. Tu je dopis generála von Falkenhausena
ze 16. září 1942 adresovaný Keitelovi, píše: Propast, která zela v obyvatelstvu mezi komunisty a ostatními, je v důsledku nevybíravého střílení rukojmí již zcela vyhlazena. Všichni nyní jsou naplněni nenávistí proti naší okupační armádě. A přišla odplata. Ti z Francouzů, kteří věděli o francouzském národu méně než von Falkenhausen a dělali Němcům pomahače proti komunistům, dostali své. V jejich čele ministr vnitra Pichot, Steuerprnagel, nařídil francouzskému ministerstvu vnitra, aby označilo z komunistů rukojmí, kteří budou zastřeleni v odvetu za odstřelení feldkomandanta města Nantes. Rukojmí měli být vybráni z komunistů, jež ministerstvo vnitra považovalo za zvlášť nebezpečné. Ministerstvo vnitra podalo tento seznam se 60 jmény Francouzů. Později byl Pichot souzen, odsouzen a popraven. Těch 60 to byli ti, kteří šli na smrt onoho krásného dne 22. října 1941. Pátek 25. ledna. Vězeními gestapa. Jen několik pozbuzujících věcí je v dnešním přednesu prokurátora o utrpení a mučení ve věznicích gestapa. Jednou z nich je skutečnost, že utýraný vězeň, Francouz, když ho gestapo odeslalo na smrt, byl v Bruselu vysvobozen z transportu belgickými vlastenci a ukrýván jimi až do osvobození. A druhá jasnější chvíle je způsobena čtením dopisu francouzského lékaře, doktora Gometa, německému šéf-lékaři feldkomandantury v Besançon. Doktor Gomet ošetřoval Francouze vyšlého z rukou gestapa a zjistil na něm nejen stopy obvyklých mučení, ale stopy docela středověkých nástrojů, náramku s kovovými ostmi, různých pil, kovových kruhů vrážených do těla, drtících aparátů, 9 ocasích důtek a podobně. Doktor Gomet se rozhořčil a napsal ctěnému kolegovi: Dopis statečný. Nejprve vzdal všechnu čest oběti gestapa. Zmučený je čestný muž, napsal. Státní úředník nebyl podezírán z ničeho. Gestapo se jen domnívalo, že může podat nějaké informace. Mučení, jemuž byl podroben, nebylo ani trestem, ani oprávněnou sebeobranou, nýbrž prostě jen donucovacím prostředkem k tomu, aby mluvil. Je mou povinností, jako zástupce francouzských lékařů, abych učinil zadost svému svědomí a povinnosti a oznámil vám, co jsem při výkonu své lékařské povinnosti zjistil. Apeluji na vaše lékařské svědomí, protože my, francouzští lékaři, nemáme práva zasáhnout. Dostal odpověď. Německou. Kde bydlí? A jak se jmenuje váš raněný? Chtěl bych jej vidět. Ale doktor Gomet neprozradil. Jen já nesu odpovědnost. A bylo to jen z mé vlastní iniciativy. Osoba, od níž jsem se dozvěděl skutečnosti jako lékař, nemá ani v nejmenším co dělat s mým dopisem. Otázka je čistě odborná. Říkám jen to, co mohu svou ctí jako člověk, jako lékař a jako Francouz označit za plnou pravdu. A poslední věta. Bude pro vás zcela lehké, vážený šéf lékaři, abyste se dozvěděl, zda přístroje, o nich jsem se zmínil, jsou skutečně v německé bezpečnostní službě užívány. Jinak prokurátor informuje soud o vězení vedle vězení a o hrůze vedle hrůzy. Vězení Saint-Pierre, Marseille, vši, brechy, štěnice a muka. Vězení v Arras, Petun, Loos,
kde při jednom výslechu vyrazili gestapáci vyslýchanému najednou 17 zubů. Vězení v Gán s rakvemi opatřenými několika otvory, v nichž vězni byli zavřeni hodiny před výslechem. Vězení Saint-Anne v Morle, Poitiers, Metz, vězení v La Madeleine, v Armentière, kde byl občan tlučen, utápěn v ledové vodě, věšen, kopán jen proto, že položil v den příměří 11. listopadu věnec k pomníku padlý, nebo vězení Pierre Levé, kde těžce raněný žádal slamník. Slíbili, když bude mluvit. Nemluvit. A ležel 20 dní v celé bez možnosti pohybu, bez možnosti se zvednout a jít na záchod. A mlátili, aby vynutili přiznání. Mlátili lidi, kteří nevěděli, k čemu se mají přiznat. Mlátili je, aniž sami gestapáci věděli, co vlastně po týraném chtějí. Jen tak, co kdyby se náhodou něco dozvěděli. Svědci, kteří to náhodou přežili, popisují svá muka. Jsou to lidé, kteří byli zavěšeni za ruce tak, až se jim ramena vykloubila, jež přitom řezali žiletkami do chodidel a když je chromé sněli, hnali je na podlahu posypanou solí. Za mnohé musí svědčit ti, kteří zůstali. Spoluvězňové tedy svědčí za plukovníka, jenž měl v minulé válce rozdrcenu jednu nohu. Rozdrtíme vám tu druhou, když nebudete mluvit. Nemám co. A rozdrtili. Pak mu dali injekci, po níž zešílel a nakonec jej zabili. Jiný vykládá o tom, že oslepl několik hodin poté, co mu německý lékař ošetřil oči jakýmisi kapkami. Prokurátor předkládá protokoly lidí, jimž byly vypalovány hluboké rány lampou, sirkami, vatou namáčenou do benzínu, kteří byli nuceni k výpovědím elektrickým proudem. Všude stejné. V odpoledním zasedání pokračuje cesta vězeními ve Francii. Pak se obrací do Belgie, Norska, Dánska, Holandska a kdyby nebylo jinak znějících jmen, že překročil hranice. Všude byla třetí říše. Všude bylo gestapo. A stejné byly jeho metody. Stejná vězení, stejní lidé, kteří jimi procházeli. A stejné věci měli na mysli. Svobodu. Z této mrazící jednotnosti, z té uniformity mučících prostředků a cílů mučení, z toho, že jen tu a tam některý zvlášť zvrhlý mučitel přidá něco neznámého odjinud, právem prokurátor usuzuje, že jde o jednotný plán a jednotné instrukce. Německá vláda je odpovědná. Nemůže tvrdit, že členové její nevěděli o tom, co se na gestapu dálo. Stížnosti a protesty byly četné. A ze zhora nikdy nepřišel rozkaz, aby bylo toto týrání zastaveno, aby byly přijaty jiné metody. Takový rozkaz ani nemohl přijít, protože mučení bylo jedním z prostředků hlavní linie politiky nacismu vůči obsazeným zemím. Teror a hrůza z tohoto teroru měly být prostředkem, jak donutit obsazené země ke klidu a poslušnosti na tu dobu, kdy ještě Německo by bylo vzpourami a neklidem ohrožováno. Smrt nebo deportace do Německa. Smrt nebo nejistota a strach rodinných příslušníků o svého člena. Toto je smysl dekretu podepsaného Keitelem a tlumočícího rozhodnutí Hitlerovo. Ve všech západních zemích byly shromažďováni budoucí vězňové koncentračních táborů, buď ve vězeních nebo zvláštních průchodních táborech. Ve Francii to byl tábor v Compiègne, Pithiviers pro Židy a v Drancy. V Belgii byl tento tábor v pevnosti Breedcock. Táborem prošlo 3 až 6 tisíc lidí směrem do Německa.
450 bylo zastřeleno už v pevnosti, 12 pověšeno a 250 zemřelo vysílením. Ze shromažďovacích táborů byli odesíláni internováni do koncentračních táborů v konvoji. 326 konvojů odjelo jen z Francie. V Compiègne bylo zaregistrováno 50 tisíc internovaných. Německý Červený kříž dostává se poprvé do zápisu tohoto soudu. A dostává se tam s takovými skutečnostmi, že je zřejmé, že i tato instituce zapomněla na všechno, kromě toho, že je německou institucí. Ve svědecké výpovědi paní Gilbert Jacob se dozvídáme, že místopředseda německého Červeného kříže plukovník von Berg nosil odznak Červeného kříže, i když vybíral internované pro deportaci do Německa. Prokurátor nečte doslova svědeckou výpověď. Podává jenom její obsah. Tento von Berg, praví se, choval se velmi obřadně a zvněšeně. Stále nosil odznak Červeného kříže, což mu nebránilo, aby byl nelidský, ale také zloděj. Bude tam tedy něco o tom ve svědectví. Líče, transporty internovaných do koncentračních táborů, praví prokurátor, že sestry německého Červeného kříže odmítali podat těm vysíleným chudákům trochu vody. 3 dny a 3 noci bez jídla a nápoje jel transport židovských žen. Ve Vratislavi prosili o trochu vody ošetřovatelky Červeného kříže. Výsměch, prosili marně. A druhé svědectví tentokrát je poručíka Genesteho a doktora Blocha. Ve stanici Brémy byla nám ošetřovatelkami Červeného německého kříže odmítnuta vody. Ošetřovatelky prohlásili, že tam vody není. Prokurátor docitoval svědectví, nabyl náhle důrazu a končí svůj dnešní přednes. Vzhledem k tomuto postoji německého Červeného kříže a aby tato věc byla jednou provždy vyřízena, musí být ještě něco řečeno. Dokument 321 na straně 162, paragraf 3, vám podá důkaz, že to byla ambulance označená Červeným křížem, v níž byly dopravovány kovové nádoby obsahující plyn a určené pro plynové komory v táboře Osvětim. Předseda se zahladí dokumentu a pak odročí přelíšení na pondělí. Velmi rád budu svědčit, když Maurice Lamp přišel do Mauthausenu spolu s 1200 Francouzi, byl uvítán těmito slovy. Kdokoliv vstoupí do tohoto tábora, může jej opustit jen komínem krematoria. Proto tento svědek, jako každý, kdo se vrátil z vyhlazovacího tábora živ, chce svědčit a velmi rád chce svědčit. A potěšující na tom je, že tito svědci, zástupci všech, kteří opustili tábor v podobě kouře stoupajícího z komína k nebi, svědčí daleko střízlivěji, věcněji, sušeji, než ti, kteří o táborech jenom píší. Jsou přesní a pravdiví. Nic nepřehánějí. Nemohou přehánět. Neděsí se smrti. Neděsí se mrtvol. Mrtvé tělo v táboře, kde jich umřelo 100 000, utrpení v táboře, kde nebylo nic jiného než utrpení. Když se však vedení otázkami rozpomenou z té propasti všedních hrůz na jednu kteroukoliv, pak dovedou najít podrobnosti. Obyčejné podrobnosti. Vidíte najednou před sebou onoho sovětského vojáka, který se nedostavil k sobotnímu nástupu. Pravděpodobně zaspal, pravý svědek. SS a psi mu letí vzteklý stříd. Před očima celého tábora jej psi trhají na kousky. Kdo jiný než svědek, který to viděl, by mohl říci větu? Dodávám, že tento muž při svém utrpení zachoval důstojné lidské chování. Nebo začali jsme pracovat v 7 ráno
a v 8 již 2 z nás byli zabiti. Nerozuměli totiž německému rozkazu. Americký letec, důstojník, žádal důstojníka SS, aby byla na něm vykonána poprava jako na vojákovi. Byl střískán bičem. 400 lidí ze Sachsenhausenu stálo mezi prádelnou a zdí v 18 stupních mrazů po 18 hodin. Byli zcela nazí. Někteří zemřeli. SS se však zdálo, že to nepokračuje dost rychle. Třikrát za noc je poslali na půl hodiny pod ledové sprchy. A zase museli pod širé nebe. A nesměli se utřít. Když ráno jsme šli do práce, leželi mrtvoli všude. Ten zbytek, který ještě dýchal, byl dobyt sekerou. Nemocnici a zeď stavěli krasnoarmějci. 4000 jich bylo přitom zabito. Proto se nemocnici říkalo ruský tábor. I SS tomu tak říkali. Rakušané věděli, jak to v táboře vypadá. Načas byli v táboře vídeňští hasiči. Říkali nám, že když ve Vídni chtějí postrašit děti, říkali jim, když nebudeš hodný, pošlu tě do Mauthausenu. Židé nežili v Mauthausenu déle než 3 měsíce. Co se dělo v táboře po zavraždění Heydricha, zněla otázka. V té spojitosti se stala dramatická epizoda. V Mauthausenu bylo 3000 Čechů, z toho 600 intelektuálů. Po zavraždění Heydricha byla česká kolonie v táboře vyhlazena až na 300 osob z o něch 3000 a na 6 intelektuálů z o něch 600, kteří byli v táboře. Na otázku sovětského hlavního prokurátora generála Ruděnka odpovídá, že nebyl v táboře, když se to událo, ale že zbylí Češi byli naprosto jednotní, pokud jde o přesnost této skutečnosti a pravděpodobně sestavili listinu těchto zavražděných. Rozumím-li vám dobře, tam, kde jste vy byl, bylo dáno právo zabíjet a střílet lidi bez nějakého rozsudku? Ano, to je přesně skutečnost. Život člověka v Mauthausenu neměl pro Němce vůbec žádnou cenu. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje Norimberku.